to tak, že jo. Na to není prostě furt zavřený v těláku. No, už je. 2 debilové jdou na trénink. 2 debilové jdou na trénink. Dobrý den, vítejte u série u Spekta s Matějem Rabem. Jsou lesby. Ne, jsou Běroušové. A jdou zrovna teďka na trénink a je to fakt husťácký gay. Co? A prostě... My je pronásledujeme. A jsou to, a jsou to velký magoři, teďka zrovna čumí do keře. A jako, Jestli tam není hovno. Pojďte, teďka je doháníme. teďka je nevidíme. Jsou zase zpátky v přenosu. Už je zase vidíte. Jsou 2 kretiny, ty vole. Vidíte, jak jsou kejušky, Ještě si to zvětšíme. Pojďte se všichni. Krásný. No. My už musíme končit, protože jdeme na trénink a musíme sledovat podle mě ještě tady ty 2 geruše, takže loučíme zdar u příštího Minecraftu nebo u něčeho. Zdar!